Dog, party kapela, co neřekla stop. Máme skvělý čas a tak to máš rád. Jsou jump around, clap, clap, pop, pop. Opět po roce přijíždí do České republiky party kapela. Tentokrát to budou tři koncerty. 16.6. Českého Budějovice, 17.6. Benatky na Jizerou a 18.6. Bilina. Přijď se přesvědčit, who's the king. Více informací na dogeatdog.nl a lidé verčí in the doghouse.